smoku, a tak, aby to upřesnil. My ve Skalici jsme rovní lidi, vypínáme na Děru, kde máme málo zatáček ve Skalici, že jo? Máme dlouhou vesnici. Tak. Můžeme? No, zvedněte druhý praporek. Halo, praporek nahoru. No, děkuju, no, to byla doba. Já mám savice. Vydržet. Musíme narovnat savici. Tady, když to viděla, si klapí střák, tak klepala a spadla. Mají svého strojníka, tak se na to zvědám. Hore, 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 už padá znova. Snad to jde. Dobrý, teď může. A je to, a jdeme na to. A podívejte se, jak běží, od největšího k nejmenšímu. A teď se na to zvědavej teda. Šup, šup, fakt, opravdu, nejmenší spojují samice. Mirek mu to strká úplně jinak. Ale